Mlha před mnou, mlha za mnou. Ale to je jako Teslu, já bych si v životě nekoupil kvůli tomuhle třeba. Jako pojďme... Ne, ale děje se něco. Pojďme si říct na rovinu, že zamlženou Teslu nechceš. Ne. Takže další nevýhoda, Tesla se mlží, když vypnete okruh. Venkovní teda přísun vzduchu. Vřevna je fakt utemovaná, jako to tady vydejcháš. Tesla se mlží teď... a za 1 050 000 je to drahý. To jo, tak bych, podívejte se. Je to drahý. Fakt. Vy si koupíte auto za 1 050 000, jedete a prostě jste to tam zamlží. A podívej se, to je přesně jako on, jo, je okruh, mlží se to dole. Fakt, že jo. To je přesně Matěj. Fakt, že jo. Já tam vidím Matěj. A dáme odmlžování, tak uvidíme, jak se to Matějovi vyřeší. Vidíš tu obrovskou rychlost toho odmlžování? To je rychlý. To si chci natočit normálně na svůj telefon. To je neuvěřitelný. Počkej, no ale já než vytáhnu telefon, tak to je odmlžený. To není fér. Ahoj, já jsem Radek Landa, vítejte zpátky na mém kanále. Teď jsem se věnoval hodně Teslám Highlandkám, protože jsem jí měl půjčenou, tak abych vám ukázal co nejvíc toho, protože si myslím, že to bude auto, který se bude teď hodně prodávat. Ukážu ho kamarádovi, co mi na to řekne, ať máme taky další hlas lidu. A taky se asi podíváme na to, co se děje Matějovi Horňákovi, proč se mu mlží auto. Tak se máte na co těšit. Jedeme za kamarádem Jirkou, který mi takhle vždycky hodnotí auta, mám tam vždycky názor kamaráda. Víc hlav, víc ví, tak se kouknete i na jeho názory. Ten facelift, vlastně ono to je nový auto, že jo? To je jako nový model. To není facelift jenom, že jo? To je úplně, no. To je úplně nový auto. A musím říct, že se mi jako líbí, že to je... Hodně to pozvedlo tu trojku, že je designem úplně někde jinde. I když vypadá hrozně podobně a někdo by třeba řekl, že vlastně je to stejný auto, ale nemyslím si, a vypadá to fakt hezky. Povedz mi ten nový model. Ale kufr dobrý, ne? Tam by se vešlo tohle, všechno, co tady je, a ještě i s tvojí bundou a ještě s tou kamerou, ale musím říct, že kdyby se tam dala ta kamera, že už by nás lidi neviděli. Takže jestli mi dáš bundu, tak já ji tam dám. Hrozně se mi jinak líbí to zrcátko, ale ty ho máš v tom Y-lonku taky stejně, viď? To hodně podobný. Bez krajů, no, to je hezký. Takže můžeme. Jo. Go. Vidíte kartu, tak tady pod mobil. A ty jsi řekl go? Ne, to bylo jenom jako na tebe, to nebylo tam. Zkusím otočit možná, nevím, taky mi to nějak divně bralo, nebo ne, dobře, dobrý. Tak jsi pohnul, tak, jedem. A ty už jsi jednou je v tom plédu, zřejmě. Já jsem že... měl půjčenýho pléda, takže já jako vím, musím říct, že mě tady, já to řeknu, ale mě prostě rozčivujou ty blinkry, no. Já vím, že někdo řekne, že prostě ne, zvyk, já nevím, ale jako ozvyk je spousta věcí, jo, ozvyk jsou prostě, je i postel s debíkama, jako na všechno si zvykne, že jo. To bylo, v jednom filmu bylo, každá si nakonec zvykne, že jo. No, ale prostě vždycky se můžeš dostat do situace, že ten volant bude v nějaký poloze a ty budeš potřebovat teď zablikat a ono prostě teď nezablikáš, jenom doprava nebo doprava. No, někam jeď. Někam jeď. Tady tě to bylo pozorováno na rychlosti, jak já to rovnou odťuknu, je to z nebimba, že teď je to škrtlý. To zase si myslím, že u všech to. Tohle je ta základní verze, těch 208 kW. Ale... Do města. Jako do města, viď. Místo Felicie třeba. Dobrý. No? No, místo Felicie je dobrý, já myslím. Ale jenom místo Felicie. No... A ostatní místo Octavie už ne. Fábka už jo, tam už bych se rozmýšlel. Ne, je to fajn, ne. A to na to, že to má v uvozovkách jenom 208 kW, že jo, jsme to říkal. No, už. Tak, mně to přijde jako dobrý. Už ale ty naše počty, víš, ty elektromobilní počty už pak jsou to... Tam je to o tom, že ono se zdá 208 kW, já vím, že pro většinu lidí je to pořád ještě poměrně dost, protože kde máš jako obyčejný auto, rozhodně ne v základní verzi, 200 kW, že jo. Ale... 200 kW je jako dost vlastně na jednu stranu, i když to auto je těžký, ale pořád jsme v elektrice, takže no pořád ten krouťák je někde jinde, že? Já koukal to dá 1800 něco kilo, jako to není zase tak těžký, bych neřekl, jako... Víš, že... A je to kvůli baterce, že jako malá baterka? Nebo je menší, či, ale tam je jenom 80 kg proti 4C a větší baterce. Ona zase má jo, menší tu gravimetrickou hustotu, má. Je zase větší ta baterka, těžší, protože není zase, to je ta železofosfátová, co nehoří, takže neschoříme možná dneska. Prosím vás, jako může se jednou proždy nehoří. Může hořet něco jiného tady. Jako jestli tady zapálíš něco sedačku, tak může hořet. Takže možná hořet budeme. Možná. Je to sice asi tak 5000x menší pravděpodobnost jak u spalováku díky té baterce, protože ani jako nehoří, ani když ji propíchneš, nebo když ji dáš do ohně, ale víš jak, jako může se stát cokoliv. Trefí nás letadlo, že jo, a bude tady něco hořet.
pokud mám zvyk šahat po blinkru, jako tady, že by mohla být nějaká to, páčka. Tomu se věnujeme všichni, já bych to prostě nepropíral a každý... Ne, to teď jsem to jako zrovna nehaděl, jenom že mám ten zvyk tam furt jako šahat, no. Já taky, já říkám, my v každém videu pak se hodně na to zaměříme, ale ono to tomu svádí, protože jako řidič tam ten problém až zvykneš si, říkám, hodně jsem, fakt už to zvládám teď skoro všude, ale stalo se mi, že ho otočím o 1,5 a tam jsem jako... Musím říct, jak říkáš, zvykneš si docela brzo, v momentě, kdy jenom normálně jezdíš a nic se neděje dramatického, tak si zvykneš dobře a brzo a... Hele, jde velký kruháč, ale tohle kruháč, který má asi kolik, 3-4 metry nic, prostě do kruhu. A tady si myslím, že když budeš točit jako rychlej okolo, tak ty pak jako to uvidíš, jak budeš mít otočený volant. Mrkneme na to. Jasně. Blikali, víš, asi tomu věří, když nevědí, jestli jako ty blikat. Asi blikám doprava? Jo, dobře. Trefil jsem se. Ale kouk ses na to, už se by asi neměl Musím říct, že jsem se musel podívat, no, to zase... Bacha, na to jsme dost široký. A ještě, jo? Jo, no, vpravo víš. Jo. A to jsem se podíval a ještě na půl to byl odhad, protože když to máš v obráceně, tak ještě podám odhaduješ, jestli ta šipka, kterou máš. A to zase si zvykne, budeš třeba vědět, jenže to už je fakt takové jako vyšší divčí, no. To zkus, vem za to trochu. Jako je to takový ovladatelný, že a nějaký může elektronika. Furt to jako pohrabává. Tak ono je hodně, protože je zima. No, a ještě jak asi solilo, nebo něco takový uklouznutý takový. No ale jako furt to stačí, furt prostě na běžný provoz, je to úplně parádní, nevím, proč bych jako, kdybych to chtěl mít jako, ne jako sporták, se kterým si chce ještě jako vyloženě zadovádět na extrémní výkon, tak mi to bohatě stačí, jako auto do rodiny, na ježdění, je to parádička. Tady si nezlomíš ten krk, to je... Ne, tady je to opravdu mírný. No mírný, jako? No na elektriku je to mírný. No jestli. Jinak to úplně mírný není, no. A zvuk je pěkný, jak to jo, je na tento toho motoru. Furt blikám. Se občas nevypíná, no. Někdy se vypne, někdy ne, to je taky. Musíš znova kliknout a zase nekoukáš na to zase, víte. A to už pak máš nacvičený. A... Jako jo, no, ale trošku mě to otravuje, že to se to nevypíná, protože normálně se to vypíná. V těchto situacích se normálně auto vypnou. Já jsem říkal, že hodně pomohlo právě to, tu není od pneumatik. Jako to je krása, zimáky. A ty dvojitý okna. A ty máme taky. Ale jo, máte. No, absolutně. Máme všechny, no. A tady prostě pomohlo to odlučení od kol hlavně. Já teda nemám s pěnou, ale myslím si, že by to nebyl takový rozdíl. Takže tady jsou s pěnou. Ty kola, jo. A aerodynamika tak ještě o něco málo lepší, protože je no, to, že od nízký. Je to nízký, no. Oni se to zapracovali. A jsou hezký ty boule, tady odsud, nebo hezký, já nevím, jestli jsou jako, že jsou hezký, že jsem z nich nadšenej, ale že je super, že vidíš ty kraje toho auta. A hlavně, když jdeš nahoru, tak on jak se mluví o té kameře, že nevidí před auto třeba auto Y, se o tom mluvil, kdybys tam něco dal, tak tady jako vidíš, tady docela, když jsi nahoře, tak vidíš docela hodně jako před auto, protože fakt to není ta kapota. Uvidíme, kam ten Uniper, co bude. Prosím vás, já vím, že vás to bude jako trápit, jo, ale to slícování, když jedete a řešíte blikání, tak vás nezajímá, jak je to slícovaný, to je tak to zajímavé. Ty jsi možná první, který na to přišel, jako proč ty blinkry, abys nekoukal, jestli máš rovně lišty. Ale rád bych zkusil horňáka, tak jako já vypnu jsem ventilaci, jo. Můžete dát v oběh, vypnete, ta testa je úplně utemovaná, vypnu jsem prostě úplně tady ventilaci. Ale víš, co mě překvapilo, že na jeho okně bylo vidět, jak to fouká. Protože tam byly takové jako mapy od toho... To třeba dal malinko, víš, jako... Ale... Já ti ukážu, jak se to vyřeší, no. Jako problematické. A to je o tom, že neumíš ovládat auto. Že já to neumím nasimulovat, jako jak on to blbě udělal. Já ti musím teda, jak zavřem úplně teďkom v oběh. Ventilaci zavřem, jo. Bývá out, že jo, blbý, když zavřeš, tak zablížíš. To jsem právě si myslel, že jsem si říkal... Ještě dáme na nejmíň. Že jsem si říkal, to snad není možný. Že by dal... Že přeci nemá vnitřní okruh. Protože to se děje samozřejmě napříč všema autama. Ale kdyby nenatočil potom, kdyby to neudělal. Jo, to je pravda. Ale už se nožíš možná. Počkej. K toho. To samozřejmě já ne. Ona je tak utemovaná Tesla, že když dáš ten mod jakoby vnitřní okruh u nás, ten biohazard, tak právě to filtruje a mně se to nestává. Nevím, dá to víc jako ventilaci, možná to tady u té trojky jinak. A nevím, jestli to je ten HEPA filtr, protože teď se mi to nestalo, na testovačce mi přišlo, jsem chvíli cítil spalováky, což tady necítím. Jestli má ten HEPA filtr tak silný jako my, protože tady to zapneš a není tady biohazard mod, je tady jenom okruh. Tak to nevím, jestli to mluví. Že sem nejdou vůbec žádný srejdy zvenku a necítí spalováky. Ale my se nemlžíme, jako my máme okruh, ale už trošku. Já se začal ložit.
Hele, to přijde. Mám zajet někam, to bude Matěj. To bude Matěj na furt jeď, vyporávnost. Zajedeme jako Matěj, budeme jako Matěj. Můžeme... My jsme takový Matějové. Můžeme mě dát míň vyhřívat sedačku? Ne, chtěl jsi teplo. No, protože já si chytnu. Víš, jak jsi říkal o tom, že budeme hořet. A volant chceš nechat? No, volant ujde, je v pohodě. Něco se tady mlží. Hele. Hele. Matěj Horňák. Po 10 minutách ve dvou. Tak počkáme. Mlžíme se. Mlha před mnou, mlha za mnou. Ale to je jako Teslu, já bych si v životě nekoupil kvůli tomuhle třeba. Jako pojďme... Ne, ale děje se něco. Pojďme si říct na hranu, že zamlženou Teslu nechceš. Ne. Takže další nevýhoda, Tesla se mlží, když vypnete okruh. Venkovní teda přísun vzduchu. Břevna je fakt utemovaná, jako to tady vydecháš. Tesla se mlží. Teď... A za 1,050 Kč je to drahý. To jo, to bych, podívejte se. Je to drahý. Fakt. Tež... Vy si koupíte auto za 1,050 Kč, jedete. A prostě se to tam zamlží. A podívej se, to je přesně jako on, jo? Je okruh, snaží se to ale, dole. Fakt, že jo. To je přesně Matěj. Fakt, že jo. Já tam vidím Matěj. Teď vláhli jsme dobře už, co? Štěť, to dáme. Já ti ukážu řešení, jo, potom. Doufám. To... A možná zajedem někam to... vedle mimo tu silnici. Někam jeď pak ještě vedle. Ještě furt vidím, jo, v pohodě. No Matěj už by neviděl. No to je pravda. Matěj by měl tady setřenou jako ruku. A on to stíral? No, měl tam nějaký. Ale pokyn. Pravda, že tady i majitel jako nemá otřenu, že jinak by se to tolik nemlžilo, víš? Někam zastav, doprava zastav někam. Ale on to odmlžuje, proč to nedokážeme ani tak. Fuň, ale víc. On to měl taky takhle. No, fuň. A my jsme dva, viď? A to funíme dvakrát. Byl sám, viď? Dvakrát to... My funíme dvakrát. Ale možná je Matěj hodně funivej. A jestli on hodně nefuní. Tak pro něj nemůže být Tesla, že? Jestli on hodně funí, zavře si okruh, aby měl utemovaný auto, tak je možný, že... Jako ale víš, je divný? Oproti autům normálním, který, když dáš vnitřní okruh, tak nic nevidíš, zatím mluvím schodně tady s Teslou, tak ale u normálního auta se ti tohleto nestane, tohleto základní. Vidíš, vidíš? No, nevidím, takhle. No, já vidím spodem, jako, tak se no, sedem. Čkej. Jako ty, jestli ti tohle nestačí, já vždycky, když jsem měl spalovák a neměl jsem to zavřátý jako tady, tak jsem jezdil takhle. Čkej. A, hele, a vždycky jsem mi odmlžil jenom tohle, protože ona netopí, že jo, spalovák netopí, jak to znáš, hodinu, když jsem měl do práce, a tak jsem tudy koukal vždycky na spalováku. To neděláš takhle, jo? No, takhle, no já musím ještě pod tím, mezi volantem, víš? Takhle jsem jezdil já se spalovákem vždycky do práce, abych neškrábal, já jsem jezdil takhle. Hele, a teď bude v pohodě. Ale já vím, co to je, zamlžování. To je bezpečnostní opatření, abys nejezdil rychle. No, a teď počkej, co s tím uděláme? Chceme to vyřešit? Nebo ono se to samo vyřeší, jako to je... Vidíš, já tady dám doleva. Ona to asi ví a odmlžuje, i když jsme teda uzavřený. Ale za mě úplně v pohodě. Já bych, protože... A já bych úplně vypnul ventilaci. A to zase... Já nevím. Počkej, já tady takhle přizastu. Zkusíme víc, jestli... Ale Matěj foukal, ne? Ten to měl takhle. Matěj to měl takhle. Mně připadá, že máme stejnou simulaci, jako máme Matěj. Takhle vypnete okruh a máte prostě takhle to ano, zamlženo. Já si myslím, ale na zavřený okruh, kdyby tady byl Matěj to, on je chytrý, říká, jako to, on to dělá, že jo, protože je chytrý. Já si nemyslím, to dělá, že... aby videa táhli, že jo. Tak vlastně chytře zamlžil Teslu a má, že jo, všichni ho teď znají díky tomu ještě víc. A když se podíváš, tak když dám navíc, tak i na vnitřní okruh to za chvíli asi půjde. A jsme dva. Vidíš, to odmlžuje. Nebyl vlhkej třeba, Matěj? Matěj? Víš, jestli třeba nebyl venku... Kdyby něco... A tam kdyby byl žena, tak bych jako něco řekl, ale... To by bylo hodně vlhkej. Ale jestli třeba... No, ale jestli třeba neto, ne, tam neles mokrej. Tak je to možný, že vyles mokrej jak pes a ještě do toho teda nevětral a zavřel okruh. No já ti ukážu takový to, jo. A když tady ta nebem teda na okruhu, a dáme odmlžování, tak uvidíme, jak se to Matějovi vyřeší. Vidíš tu obrovskou rychlost toho odmlžování? To je rychlý. To si chci natočit normálně na svůj telefon. To je neuvěřitelný. Počkej, no ale já než vytáhnu telefon, tak to jde odmlžený. To není fér. Tak asi, okay. Asi takhle bych to viděl. No a už to mi... Asi takhle bych to viděl tak s Matějem, že... Tak jsem to nestihl. Ne, víš, že... Jako, kdo chce psa být, hůl najde, no. No, kdo chce psa být, tak si zavře vnitřní boku, prostě. No. A třeba to neměl, já nevím, co se mu stalo, ale vidíš, zmáčknu dobrý další řešení, když to, tak dejte prostě tady. To se to jmenuje odmlžení.
Jo, jako přední okno prostě, že si vyhřejete a to no. Já nechci samozřejmě na Matě Horňáka nic jako říkat špatného. Může se stát, že měl nějaký... Měl, že on má takový taky úlety. Že měl třeba se mohlo stát nějaký vadný kus prostě a něco se tam dělo, ne, že ta klapka byla neustále zavřená. Těžko říct, jako nedokážu říct, jestli to bylo nějaký nafejkovaný nebo stejný, co to, ale... To bylo... Ale je pravda, že se to chovalo naprosto stejně. To, co on tam ukazoval na tom videu, měl tam dole ty průhledy. Tohle ti neudělá, víš co, na dokmot, na všechno. Je možný, že třeba větral na málo, jak říkáš, byl vlhkej, ale když už se ti to mlží, tak přidej větrák, aby to zase slyšel, že nejo takhle naplno. Ne vůbec. A další věc, si můžeš dát to odmlžování, že jo, máte tady prostě tyhle možnosti, no. To jako, říkám, tohle mě trošku u těch youtuberů, nevím, no, tak chtějí sbírat body na tom, že prostě elektromobil a prostě Tesla, no, ale říkám, já mám rád, když někdo ukáže opravdu, hele, tady je něco špatně a fakt to je to, ale tohle byla blbost, no. Třeba je to známý. Tady třeba ty blikačky tady. Normálně lidi budou nesnášet za to, že furt řešíme blinkry, ale jak to mám ve všech videích, ale působí to tak na lidi. Ale ty je neřešíš, já to řeším. Já vím, no. Já si teď můžu vyjet už jako normálně, protože... Vyjet normálně už je vidíš. Já už vidím, co potřebuju. Už nepojedem na Matě. Ne. Tohle vyhřívaný okno. Zadní. No, to je zadní a můžeš spadat i ten předek, odmlžovat a vyhřívat. A já si ještě volant tady si vypnu, to mě stačí. Už to můžeš nechat na automatiku, ono to vyhřívá jenom když prostě sedíš do auta, tak ti to dělá. Jak ohřev sedačky trochu třeba, tak volant podle teplot. Dobrý. Takže to máš automatiku, no. Ono to umí skoro všechno, když nevymyslíš úplnou kujovinu jako on, jo. Hele, mám takovou otázku, jo. Jenom, že mě to zajímá. Zrcátka se odmlžujou sami? Já jsem ještě nezamlžil nikdy, jako to, protože většinou mám tu garáž, ale zapínají se s vyhříváním zadního okna. Takže v obyčejný auto. Já nevím, jestli to je špatně nebo ne, tak jako to no. Zapínají se s tím, neumím ti odpovědět, jestli to je v obyčejný auto. No protože... Ty bys chtěl zvlášť. Ne, je to jinak. Ptám se z jiného důvodu. Protože ty víš, že mám rád ty starý auta, ty bavráky, že jo? A moje stará pětka E34 z roku 92 už dělá auto. To, že tam nemáš tlačítko, máš na zadním okno, ale to je jenom na zadním okno. A zrcátka se vyhřívají podle teploty sami. Podle teploty. Tady si myslím, že to není, nevím, nepsané to, já myslím, že to je ze zadním oknem. Nikdy se mi nestalo, že by bylo moc zima a moc zamlžený na to, aby se nepohřáli. Vždycky je to udělaný spíš teplotně do toho. Taky nestalo, tak je možný, že se bude to dělat automaticky, nebo jsem si myslel, že zadním oknem je zapneš. Doufejme, napiš tam do komentářů, myslím si, že to tak je. To by mě zajímalo, kdo to vidí, tak nám to sice samozřejmě je to relativně nepodstatný vůči autu, ale jako zajímavost by mě to zajímalo, takže kdo to vidí, zamlžený. Tož tak napiš. Zase, když pojedeš jako Matěj, tak na ně neuvidíš, protože budeš mít zamlžený okno. Hele, a je to vyřešený, ne? Proč bys odmlžoval zrcátka, když máš zamlžený okno, promiň, ale jako řešíš úplně nepozadné věci. Hlupák. No, takže... tak jo. Tak se odvez. Tak já se odvezu a pojedu. Ještě doznívá teplý to. Teplý Oland. A to je docela příjemný. Jo, to neměl, tak proč ne, když jako je fakt zima. Já jsem to měl, když jsme nemáme ruce. No, je to příjemné. Tam šla paní. No. Teda takhle, podle obrázku na Tesle jsem nepoznal, jestli to je paní. A už vůbec to, je další, to něco nevedlo dítě. To je další věc. Co... Ani dvě vlastně. No. Ne, ještě okay. Kdybyste přidali pohlaví u Tesly do takhle, figurek. Já bych prosil. Do sukínky. Já bych pohlaví asi. Já bych prosil, aby tam žádný pohlaví nekoukalo prostě nás, jo? Bys jel, tyba ten jako... No, prostě to zrychlení je příjemný. Normální, pohodový, nemete za to, jede to. Takhle si představuju, když sedneš do auta, že prostě sedneš do auta, vylezeš, pak někomu řekneš, hele, fakt to jede, dobrý, spokojený. Takhle... Není to na to vzít tady tři kluky a říct, tyhle čumte, jako víš, jakože no, super sport. Jasně, jako, jasně. To je jediný ten wow efekt, ale jinak, a teda na to předjíždí a taky, jedeš kilo 20, potřebuješ rychle někoho přijde, tak jako je to jinde, ale jako stačí, rozhodně stačí. Tak. No a ty okna jako takhle se fakt nemlžíme, no, to můžu říct s klidným svědomím, že musí si to nastavit, jako no. Je možný, že když jedeš tak dlouhou cestu ale jako... Ne, měl ten okruh, protože, hele, já jsem tohleto udělal u Nissana Ariya, to samý, oni ty nový auta prostě jsou utemovaný, tady ty elektromobily, no, i to topení. To je kvůli tomu
Protože zavřeš okulku úplně klimu. Jo, ale ten, to tepelný čerpadlo tam no, máš, taky, jo. No, tak říkám, aby ty nechceš ztrácet energii, foukat ventem vzduch, když si zavřeš, tak prostě to myslí toho, že chceš mít zavřeno. No, jasně. A ty prostě tady u Nissanu Ariya, tady se mi to nestávalo nechtít. U Nissanu Ariya jsem šáhnul sem. Já jsem zapomněl, že tady byla ovládací, tady, když si pamatuješ prostě na středu. Já si položil ruku na to, tam bylo zrovna okruh. Já jsem si to ani nevšiml, bavil jsem se třeba, jsem jako tady něco mluvil, já jsem si to zmáčkl. Já jsem, to bylo vybouraný, že jsem fakt jako úplně hned a úplně se mi to zamlžilo a musel jsem odstavit na straně. A taky jsem řekl, to co se děje, jsem byl úplnej Matěj jako z toho. A tak jsem to zase tady našel, že to je tady a pak už jsem to věděl, takže to se ti stane jednou. A tak to je docela pitomý, na jaký místě to tam je, vej? Ale to bylo tím, že já jako když jsem dával, tak jako laxně si položil ruku, kde nemám na ty ovládací prvky, že? Tak jako pak už jsem věděl a dával jsem takhle ruku prst, dával jsem si pozor, abych tam nepoužil ruku, víš. A ty jsi takhle laxní, jo? Byl jsem tak laxní, jako je pravda, že jsem si na to nedal pozor a nevěděl jsem, že to tam je na tom dřevě. Jak můžeš být v novým autě takhle laxní? Já nevím, se zeptej Matě. No, pojďme se zeptat Matě. Já bych ho pozval, ale já myslím, že bychom neměli jako tu podobnou notu, jak si chceš, že se ty takové věci, jako on ti bude zapírat, že to prostě všechno takhle blbě. Ty mu to ukážeš s tím autem, že to tak není, jedině by měl ten kus, a tomu nevěřím, protože to umím nasimulovat, jak jsi viděl hned. Věděl jsem, co udělal. A jako o čem se bavit, je to prostě Y nejprodávanější auto světa a trojka, jako když to sečteš prostě v obrovský prodej, myslíš, že se ty auta všechny mlžejí? Jako víš, že jako může se stát takováhle věc, ale myslím, že ty lidi, jako to už by vadilo. Jako vadí tady jiné věci, třeba blinkry. A jako, ty mě, o těch jsme se ještě nemluvili, ne? Pokud jsme se o tom mluvili. Já bych chtěl... A, ne, že říkej, že blinkru. A tak takhle, no. Takže jako... Musí trošku řidiči přemýšlet, no. Tak samozřejmě, že když třeba povolí škola, tak ti upadne kolo, že jo? Ale taky, se dotahujou, že? Ale taky ne hned. Ne, to se nedotahuje, ale upadne. A tak když ale ne, povolíš, ne. To by se mělo po směru trošku, je, asi ne. No, tak. Mělo jenom upadlo, se vyklalo. Že? Jo. A paní upadlo, to jsme byli v práci tekrát. Tvojí paní? Co? Ne, paní jiný. Mm. A jeli jsme na pražském okruhu a jela ze servisu špatně, to utáhli, jenom jí upadlo na Volvo 90C přední kolo, to jo, je moc příjemný. To ono nakonec upadne, no. To taky neskoušejte. Jako okruh si klidně zavřete, dávejte pozor a nepovolujte si kolo. Když to budete mít dlouho zavřený ten okruh, tak pak nic neuvidíte. No jako viděli jsme spodem, zase jako... Jo, je potřeba si dobře nastavit sedačku. A nebo dá větrání navíc, že nemůžeš to mít na to minimum, ale abychom se k tomu to netočili, ale jako dostal mě toto video, hodně se tomu vyjadřovalo a vidíš, tomu potřeboval, to vidíš? Je prostě o tom. Už to dáváš? Nevím, co si stěžuje, bude úplně jiná. Já jsem ho chtěl pustit, ale ty lidi, já nevím. On nechce prostě dělat to, co chceš ty, jakože to byl rozkaz, on prostě chce být, on nechce být ovce, jako bys mu rozkazoval. Jo, ty myslíš, jakože chce být svobodomyslný. No, chce být svobodný člověk a ty mu tady ukazuje, že má jít. Ale, tak no. Jako, dobrý, ne? Furt teplej volant, dlouho. Když bude mít tmu, tak dobrý. Spokojený. Já jsem moc spokojený a kdyby teda bylo nějaký jedno navíc, tak jo, teda. Tak to chci, teda. Tak dobře. Já doufám, že se vám video s touhle kráskou zase líbilo, že mě odměníte odběrem, pokud ještě neodebíráte, dáte like, to už by dneska mělo být automatický. Moc děkuju členům za podporu, pokud se chcete připojit, uvidíte všechny videa předem a vychází jinak moje videa ve středu a v neděli v 10 hodin, ale prostě co všechno stihneme předem, rovnou to hrnu, kdy můžu, na internet, na YouTube, abyste to viděli. Členství je tam o 44,90 korun, takže můžete mi přispět takhle na kafe a na provoz hlavně kanálu, že můžeme dělat různé testy. A budu se na vás těšit příště. Mějte se.